S bojovými sporty začal až na vysoké škole, ale probojoval se mezi elitu. Dokázal získat pás Světové boxerské federace WBF a ve světovém žebříčku je aktuálně nejvýše postaveným českým boxerem. Zápasí ale i v MMA nebo tajském boxu. Mimo ring se živí jako člen zásahové jednotky. Vasil Ducár přijal pozvání DVTV. Vítejte. Dobrý den, já děkuji za pozvání. Podle svých slov v dětství malý obtloustlý nešika, který hrál na flétnu a ministroval v kostele. Teď je tu ale se mnou ve studiu nejlepší český boxer. Jak se to stane? To vůbec netuším, tak nějak se to seběhlo, život. To není možné. Jo, nějakým způsobem, nevím, nějak se to vyvíjelo a krok po kroku a takhle se to prostě vyvinulo. No a kdy jste zjistil, že s tím nešikou to zase až tak zlé nebude? No, nějak kolem toho 20. roku toho života, když jsem nějak se adaptoval a vlastně na vysoké škole začal jsem studovat sport, který jsem vlastně ani do té doby znal tak okrajově a tak nějak mě to začalo i fungovat v tom ringu. Mm-hmm. Adaptoval jste se na co? Na život? Na ten sport spíš. Vy jste sportoval od mala, ale podle vás vám to moc nešlo. Takže byste řekl, že jste to vydřel? Já si myslím, že jo, že dřina asi opravdu dokáže porazit talent a nehledě na to, že těm lidem, co mají talent, tak nepotřebují tolik dřít a ta disciplína potom tam není možná až taková. Takže, protože jsou zvyklí na to, že jim to jde a ta dřina je potom otravuje. Může být. No ale jde to bez talentu, vy jste opravdu začal až ve 20, tak kdybyste nebyl vůbec talentován anebo disponován na to, tak by to asi nešlo, ne? Jako myslím na takové úrovni. To já nedokážu posoudit. Nedokážete. Takhle. Bez čeho to nejde? Bez té disciplíny určitě. Disciplína je určitě hodně důležitá. Je to důležitější než ten talent nebo nějaká motivace. Mm-hmm. Protože motivace ta není každý den. A talent, já si myslím, že opravdu ta dřina poráží talenta. Ta dřina je vyloženě o té disciplíně. Jít, i když se nechce vstát, i když je člověk unavený a nějakým způsobem překonávat i svoje hranice a vystupovat z té komfortní zóny. No a jak třeba jde vytrénovat nebojácnost vůči úderům? Protože četla jsem, že dříve jste obavu z úderů měl, hodně jste se otáčel. Jak tohle jde vytrénovat? Já si myslím, že to je prostě nějaká adaptace, jak když se někdo prostě bude bát výšek a bude to postupně navyšovat a trénovat, tak to nějakým způsobem lze překonat. Takže i ten v úzovkách strach z úderů se prostě nějakým způsobem potom snižuje a eliminuje a člověk se pak soustředí spíš na to, co má dělat, a než na to, že by dostane úder. Takže v jednom momentu najednou přišla chvíle, kdy jste neuhnul. Tak to určitě nebyl takovej ten, jak ve filmu, ten střih a ten moment, ale určitě to zase nějaký ten progres a vývoj. No a pamatujete si na svůj první trénink bojového sportu? Vybavíte si ho? První trénink asi možná jo, a to vím, že jsem strašně dostal jako bití a fyzicky, ačkoliv jsem si myslel, že jsem třeba fyzicky jako nějakým způsobem zdatný, tak to mě vlastně ukázalo, že vůbec nejsem jako ani fyzicky připravený nebo zdatný, takže to všechno to takhle ukazovalo. A pamatujete si na moment, kdy jste přestal rány dostávat a začali dávat? Na tenhle moment si pamatujete? To nevím, tak to tak nějak vždycky, ono vždycky i dostanete, i když v pouzovkách jste lepší. Myslím si, že bez toho inkasovaného úderu to nejde ani vnímat ten zápas, takže vždycky dostanete. A tam jde jenom o to, kolik a kolik rozdáte. Takže když se to začne překlápět, že víc rozdáte a méně dostanete, tak to asi se směřuje k dobrému konci. Nefunguje nám tady klimatizace, nám opravdu hodně vedro. Berte to tak, že jste v ringu. No, to jsem. Jo. Jo, obyčejně tady grill to vidí, ale se teda mě teda taky. Já to na vás vidím, že vám opravdu ještě více vedro než mě. Ona kdyby tady hučela klimatizace. Já rozumím, a já jsem moc omluvila. Ne, ale jako já jsem mě... teďka dorazil ještě z venku z tepla. No, venku je vedro, tady je vedro. Berte to tak, že jste v ringu, nenechte dobře, se tím rozhodit. Dobře. Vy jste byl poprvé ukončen před limitem v loni, kdy jste přiznal, že jste dostal, cituji, přes držku. Dokázal byste si ale ve 20 letech představit, že budete jednou bojovat o světový titul WBA? Rozhodně ne. To zase to byl takový ten vývoj. Já se snažím vždycky zaměřit se na ty krátkodobé cíle.
A když ty se vydaří, tak potom nějaký ty za horizontem ty dlouhodobí se můžou jako vydařit a vlastně jsou to takový splněný sny, no, dá se říct, protože mě v životě nenapadlo, že bych mohl jezdit po světě a vlastně dělat to, co mě baví, a vlastně by to i mohlo bavit někoho jiného, se jako dívat na to, co dělám, jo, takže že to je takový fakt zajímavý. A vlastně moje první cesta letadlem, tak byla na zápas. Takže já jsem nikdy jako neletěl vyloženě dopravním letadlem až na zápas. Takže vlastně tomu sportu vděčím za hrozně moc. Hrozně moc mě naučil a jsem za to vděčný. Jeden ze tří Čechů, kteří bojovali o světový titul, to jste vy, zápasil jste taky o světový titul i s Kevinem Lernou. Technické KO s Mikem Perezem vás mrzelo? To už je opravdu špička. Souhlasím, cítil jsem to. Mrzelo mě to moc, protože tam se to sešlo. To byl zápas v Dubaji, to je, myslím, znám fotka z toho. A já jsem si opravdu na ten zápas věřil, hodně jsem se na to připravoval. A zase jsem měl takový nešťastný kat, takže já jsem od třetího kola byl hodně od krve, teď to mám tak nějak ve zvyku, ale vlastně celou dobu jsem tahal za ten kratší konec. Tam jsem opravdu dostával víc, než jsem rozdával. Ačkoliv se mi občas povedlo třeba něco dobrýho, tak to rozhodně nebylo ono. Ale já jsem to bral jako i osobní porážku, protože vlastně my jsme ten zápas ukončili o pauze, myslím 10. kola. Takže to nebylo, že jsem prohrál, ale že v úzovkách jsme to s týmem vzdali. Což mě o tom mrzelo daleko víc, že jsem to bral jako osobní selhání, že jako něco vzdám, protože to nedělám a nemám to jako ve zvyku. No, mm-hmm. No pás jiné organizace, WBF jste ale získal. Proč jste nakonec šampionem v boxu? Protože zápasil jste i v MMA, v tajském boxu. No to se právě vyvinulo díky tomuhle zápasu v Belgii, myslím, ve Francii to bylo. Tam jsem utrpěl vítězství a vzhledem k tomu, že jsem se dostal už opravdu mezi tady tu elitní špičku, tak bylo potřeba se adaptovat a připravit se opravdu na takovýhle velký zápasy. A už to nešlo, že bych šel jeden den na trénink MMA a druhý den na trénink thai boxu, a tak, jak jsem to dělal do té doby. Ačkoliv mě to bavilo, tak jsem se chtěl jako specializovat na ten box, abych mohl do těch velkých zápasů chodit a předvádět tam nějaký úctyhodný výkony. A ač ono se to nezdá, tak ono je to docela velká věda. On si každý myslí, že box je v úzovkách fakt jednoduchý, ale když potom vyjedete třeba ven za těma opravdu šampionama, tak to je úplně trénují za prvý jinak a berou to z různých pohledů a je to tam hodně, je tam to je tolik věcí a je to takový to mám u všeho, že čím víc jako věcí víte, tím víc věcí víte, že nevíte. Takže čím hlouběji se dostanete, tím objevíte další ty věci, které jsou úplně zase, které by to šlo upgradeovat, takže tak.